Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a neptejte se mě, proč právě dneska hrajeme za Michaela. No, každopádně já jsem se aktuálně naspawnoval tady na jeho postavu a koukám, že si čili v bazénu, tak jsem si říkal, proč ne. Hele, dneska použijeme pod Lloydově Michaela, stejně pořád hrajeme za Franklina, tak si myslím, že fajn změna. Jinak týpeček si koukám, že užívá příjemnou neděli, nevadí. Každopádně, ale já ho předvíkat nebudu, to každopádně není dneska pointa tohle videa. Pointa dnešního videa je totiž ta, že já jsem koukal na YouTube na nějaký tutoriál a někde v Sandy Shores na určitý lokaci já mám takový pocit, že konkrétně momentík, podle mě tady anebo tady, jo, tady někde prostě by se měla nacházet nějaká bugina, která je možná vytunit a to auto, když ho vytuníte, potuníte, tak vlastně bude strašně rychlý a je to super offroad auto, jo, a to chci dneska s vámi vyzkoušet, takže si potom dáme nějakou tu honičku s policií, jo, nevím co od toho čekat, zatím jsem to viděl na YouTube, takže nevím ani jestli to je pravda, každopádně už jenom to, jestli tady z toho video vyšlo, tak to asi pravda byla a byla s tím celkem prča, tím pádem nebudu to zdržovat a jdeme na to. Tak přátelé, já vás vítám v Sandy Shores a teď jenom otázka, kde konkrétně se to místo nachází. Mělo by to být jakýsi vrakoviště? Jo, podle toho checkpointu úplně nepojedu, každopádně pojedu podle paměti, já takový pocit, že to bylo takový vrakoviště a viděl jsem jako na tom vrakovišti spoustu logických vraků a rozbitých aut a mělo by to být jakoby směr Emunation. A Emunation máme tady, tím pádem na druhé straně a tady by to podle mě mělo být, jo, je tam u toho P, super. Tak momentík, s tím jsem se úplně nepočítal, koukejte na něj, frajer si sedl a čumí na mě, super. Tak já přemýšlím, někde tady by to mělo být, jo, tam víte nějaký autobus, nějaký vraky, ale jak já se teda tam dostanu, frajere v klidu, jo, jak já se tam dostanu, aniž by teda týpek nějak po mně, jo, ten už je na mě pěkně vysazený. Hele, uvidím, já bych ho jako nerad trefil, ale uvidím, když to přelezu, schválně, ale pojďme sem vylézt. Tak, kámo, v klidu, jo, tak, pohoda, já radši vylezu ten kontejner pro jistotu. Ty krásu, co se tady děje? Přátelé, co se to tady děje v tom Sandy Shores? Mrkejte na to, ta kolona těch poldů, ne? Tak to jsem viděl poprvé v životě, to se mi ještě nikdy nestalo, tak to čumím. Jako v Sandy Shores moc času netrávím, jo, nicméně vidím, že asi dlouho zase trávit nebudu. Jo, každopádně, kam zmizel ten pes? Moment, kde je ten pes? A tady někde by, přátelé, podle všeho mělo být to auto, pro kterým jsem jdeme, no. Každopádně vidím tady zatím nějaký jako starý vraky, nějaký autobus, nic moc, nějaký kontejnery, super. Možná tady někde schovaný to bude, hádám, že to bude někde jako v nějakém okolí, v nějakým houští, dejme tomu schovaný. A tady si myslím si, že asi už reálně ne, že jo. Ne, tady asi ne, tady je potom nějaký kontejner, že by ta, ne, ten je taky zamčený, jo, už to vidím, aha, tak on to nebyl zase až tak těžký, jo, dobrý, každopádně nechám teda, proč ten pes byl tady zamčený, když tady můžeme v podě vyběhnout, já jsem tady toho vstupu upřímně nevšim, no nicméně teda přátelé, ta bugina by měla být tato, evidentně, tak tady jsem si ho i v GTAčku, jakoby nikdy nevšiml, a otázka, jestli do ní můžu nalézt, jaká tam do ní, nalezu, nejde mi, jo, už to jde, aha, dobrý, takže jsem se jak teleportoval do toho auta a je to tady nějaký karindinka buggy, jo, ok, ale to není moc pomalý, a teď jsme to ještě ani nevytunili, tak můžu vás, můžu, nazdár, jako Michael je vtipnej, v tom jak je nahatej, tak to nejvíc, každopádně, kde je nejbližší, jak ono se to tady, jak ono je navigace, přátelé, já jsem strašně dlouho single player nehrál, už si ani nepamatuju ty příkazy, nevadí, tak to najdeme teda podle mapy normálně a Emunation byl vždycky podle mě tady. Ale z nějakého důvodu se mi nic na mapě neukazuje, nevím proč, ale to asi jedno. Nevadí, každopádně teda jedeme směr, jo, ani GPSka se mi neukazuje, ty krásné, dneska nějaký Yeti úplně. Ale tak nevadí, cestu na ten, jo, do Pain Spray nebo do toho Los Santos Customs si myslím, že ještě najdu. Ale hele, tyjo, základu tady se ta bugina není vůbec pomalá, to mě se i baví. Kola jsou teda takový, no, jako, nechci říct malý, ale možná jako na offroad bych čekal možná větší kola. Každopádně interiér vypadá, no prostě interiér, jako je obyčejný, jasně, to tak jako čekali, že jo. Ale už takhle v základu to vyjede 190, což si myslím potom na honičku s policií, kterou chci rozhodně vyzkoušet, tak si myslím, že jako getaway vozidlo, je to jako dobrý, to zatím jako se mi to jeví jako fajn kára, s kterou bych chtěl ujíždět od nějaký bankovní, pravděpodobně bankovní loupež, že? Dobrý. Má to jako hezký odpich, to se musí nechat. Nicméně, otevřou mi tady, protože teď nevím, že by mi jako Los Santos Custom super fungovalo. A ono, aha, ono mi to nefunguje, já si myslím, že to vytuním. Tak moment, no tak to asi teda vytuníme pomocí módu, nedá se nic dělat.
Každopádně, hele, nebudu kecávat, jdu to vytunit a pak se vidíme u finálního projektu. A voilà, přátelé, tak tady to jsem z toho vytvořil, mrkejte se na to. Máme tady obrovský vlastně výfuk, který nám vede nahoru. Dali jsme tomu křídlo nějaký pro jistotu ochranný tady z ty mříže, nebo jak to nazvat, kdybychom náhodou vypadli, ať se nám Michael neodře. No a přátelé, já si myslím, že ready, já jsem si takhle jako základu dobrý a pojďme teda udělat nějaký bordel, najdeme nějaký policisty a pojďme teda samozřejmě, nebo víte co, možná do věznice, že bych se s tím dostal. Já bych potřeboval teď sehnat co nejvíc jako hvězdiček na danosti, že jo? Aby to byla prča. No a pak si dáme teda honičku nějak tady v okolí věznice, ale ty krásu, tak to jede krásně. Viděl jste ten skok? To je bomba. A hele, schválně, tady je policejní vrtulník, tak počkej, já zkusím se střelit, schválně. Tak pojďme na to, zamíříme. Trut, ale tři hvězdičky, a to je ono, nazdar. Tak zatím tři hvězdičky, super, ale další vrtulník je tamhle. Bum, tak to mělo být za mě ready. Oh, já jsem se netrefil, nevadí, ale už po mě tady střílí od někud po mě střílí. Ale to vůbec nevadí. Tak ale ano, jsou tady hoší, nazdar kluci. Nazdárek, zdraví jste v párek, tak čus, hele, fajn. Takže tři hvězdičky zatím, ale to není úplně to, co my chceme. My chceme samozřejmě získat alespoň 4 nebo 5, aby to bylo jako pořádná honička, že jo, protože chcem si troufnu říct, že se jako těm se ztratím jak nic, že jo, to je v pohodě. Nicméně ale za 5, to by mohl být větší problém. Krásné já trefa, to se mi povedlo, to se musím pochválit normálně. Tak ještě chvilinku si nakempíme nějaký tady hvězdičky. Tak zkusíme trefit policisty, ať se odbouchnou sami. Tak pojďme na to. Já bych potřeboval, aby samozřejmě se k sobě dostali blíže. A nebo takhle prostě, taky to nevadí. Bum, bum. Tak jo, pánové, hele, jdeme na to. Zatím teda pořád tři hvězdičky, ale to by se každou chvilku mělo změnit. A už tam jsou 4, paráda. Tak jo, tak schválně. Nerad bych teda skončil tu honičku hrozně brzo, což se samozřejmě může stát, bacha hoší, tak super. Jinak interiér teda vypadá takto, no na to asi není nic speciálního, tam bylo policejní auto, ale děve, to se vám zdá, nebo se to zdá jenom mě, ale po mně ty policajti dneska jdou nějak jako fest, ty bláho. Za první po mně jdou FIB, jo, což mám asi nějaký starý mod pravděpodobně, ale no já totiž vím proč, protože po mně půjde armáda při 5 hvězdičkách. Tak to jsem úplně nedomyslel, že jo, protože teď po mně jde FIB, jasně, to je jakoby přidaný mod tady, aby to bylo realističtější, nicméně, ale s tím jsem tak trošku ani nepočítal, že jo, haha. No tak momentík, jinak, zatím teda první poznatek tady z této buginy je ta, nebo ten, že je asi nezničitelná, má nějaký pancíř pravděpodobně, jako takhle, na té bugině samozřejmě nejsou žádný plechy, které by se jako daly zničit, jo, což jako dává docela smysl. A už se nám přidali tady ty hvězdičky. Už se nám přidali tady helikoptery, nekecejte, ale pojďme. Ale a dělám co dělám, tak ta bugina mi pokaždý skončí na všech 4 kolech, což je hustý. To jako já nedělám, že jo, ona prostě jako by má nějaký grip, nebo se mi to zdá, ale prostě jako není šance, abych se jako přetočil víceméně. Tak, do kopce mi to asi nepůjde, tam asi ta rychlost taková nebude, předpokládám, nebo jo, ale držím se, to je nejvíc. Přátelé, já se normálně držím, tak to je hustý. No, ale to tady asi nebudu trapčit, že jo? Já to asi vyjedu normálně znova, že jo? Jasně. Tak pojďme to vyjet znova, schválně, vyjedu tady z ty šutry, měl bych. Protože grip na to mám, no fakt, že jo? Paráda. Tak jo, tam je tu helikoptera asi úplně netrefím, že jo? A schválně teda pojďme vyzkoušet nějakou maximální rychlost, protože mi něco říká, že by měla být skvělá, jo? Můžu si dovolit jít si tady po těch hřebenech hor, to je úplně v pohodě, žádný problém, že jo? Ale teda, jak jsem říkal, pojďme vyzkoušet nějakou maximálku. Tím pádem, já se pokusím dostat, hele, do jakého parku ideálně, momentík. Já se pokusím dostat třeba, hele, sem. Jo, tady bychom to teoreticky mohli vyzkoušet. Tak, hele, tady máme teda checkpoint a pojďme teda tam. Jak říkám, teda GPSka mi bohužel neukazuje cestu, jo, což je divný. Ale celý to GTAčko mám posledně jako hodně divný. Chtěl by to možná ty mody promazat, protože tady mám třeba 50 modů, jo, to je šílený. Ale to jsme jak zvládli, jsme projeli. My jsme nové přeskočili stromy, ne, tak to je skvělá kára, tak to mě fakt jako baví. Skválně teda jestli je i oboživelná, uvidíme, jo, protože mám takový pocit, že bych se možná mohl jako i dostat skrz vodu, ale zase bych ji nerad tak utopil, že jo, to by nebylo úplně dobrý, ale podívejte se na to, já se prostě dostanu skrz každý terén úplně bez problémů a skválně co voda, no my ji prostě přeskočíme, tak to je skvělý. No tak, já si myslím, že jsem našel nový oblíbený vozidlo, tak to je nejvíc. Protože vlastně, mrkejte se na to, policisté se do offroadu za mnou jen tak nedostanou. A jediný, kdo se za mnou dostane,
tak je teda vrtulník, který po mě vehementně teda jde a furt po mě střílí, že jo, to jako vidím. Ale nikdo jiný, tím pádem ve finále, když se mi povede sestřelovat jenom vrtulníky, tak by to celý mělo být víceméně jakoby v pohodě. A vyjedeme to, no jasně, úplně bez problémů, ale pohodička. Tak to zdár, ty bláho, ty krásu, přátelé, myslím, že to na mě i jako znát, ale hrozně tady to autíčko baví, to je fakt jako prča. Tady se ta boginka, tak ta se fakt povedla a podívejte se, policisté po mně normálně pátraj, takže bych je ztratil takhle snadno, to mi neříkejte ani ve snu, ty bláho. Tyjo, to ne, že jo? Já teda ještě pokusím se chvilinku tu honičku jako nějak natáhnout, pokud to půjde. Ale zatím jako tak koukám, že poldové mají s tím jako fakt velký trable. Mě prostě za první jako najít, jo. Tam je dole, koukám, že kempěj. Tady máme dole kempěj, já se tady pokusím zastavit, stůj. Tak, vystoupím si. V klidu, Michaele, ale hele, pojďme. Pánové, co tady blázníte? Nazdar. Vás tady najednou je hoší. Tak, ale pojďme tady podílet. Tak dáme dole jsou, oni jsou úplně ty šerifové vidět, že jo. Tak počkej, já zkusím možná tam trefit. Tak, opla, to se povedlo a nastupujeme. Tak a mizíme zase pryč. Já si říkám nějaký úchyl normálně. Ten Michael je úplně nahatej, že jo? A tady svý popolnek se jde tady na tý káry, která je úplně jako nelidská. A vyjede si prostě každý kopec v GTAčku, podívejte se na to, úplná pohoda. Myslím si, že i Mount Shelby neměl jako problém. Což teda dneska vyzkoušet nebudeme. To vás nechám samozřejmě vyzkoušet vás v GTAčku. Ať máte nějakou challenge, samozřejmě napište mi schválně do komentářů, komu se to povedlo to vyjet. Já myslím, že to asi jako půjde. Jo, a jinak to auto samozřejmě naleznete na tom vrakovišti, který samozřejmě jste viděli na začátku tohle videa, jo? Ani jsem nevěděl, že tam to auto normálně je, ty bláho, jsem fakt jako čuměl, když jsem to video viděl. Já se občas samozřejmě na YouTube inspiruju, jo, neříkám, že ne, jo? Nicméně, hele, máme tady teda policisty, jo, zbraní to asi mi moc nepomůže, dobře. Tak jsem si do ruky opět sticky bombu. Pánové, nazdárek. Ježiš, já jsem vyskočil, kámo. Ne. Hoši, sorry. Ne. Já jsem vyskočil, kámo. A to jsem přesně věděl. No tak, to se neměl skákat. Je, nevadí. Hele, já se na to místo docenu zpátky. Ještě chvilinku si to auto užijeme. Jenom teda otázka, jestli ho jako reálně najdu, no, to by když tak musel tu hru restartovat, znova ho najít a znova ho vytunit. No, nevadí, hal, tak vymyslím, každopádně zkusím se na to místo dostat a to auto najít. Tak co, bude tady a, hele, tamhle dole je výborně. A jak se tam teda já dostanu, můžu skočit, jo, zabije mě to nebo ne, opla? Tak co, mám parák, mám, yes, mám parák, výborně. Skočíme tam jak James Bond normálně, haha. Tak, tady nám teda auto skončilo, pravděpodobně ve vodě. Doufám teda, že bude pojízdný, uvidíme, ale uvidíme. Tak, Michael, tajný agent v pantoflích v žabkách normálně, tak to nejvíc. Tak co, můžu do něj nasednout a vypadá to, že... Startuje, OK, startuje to, paráda, tak jedeme, přátelé, jdeme na to. GTAčko se nám teda už smívá. Tak a pojďme si chvilku ještě užít zábavu tady s tím autem. Zkusíme vyjet tamhle k tomu jelenovi. Tak jdeme na to, povede se. Já normálně jedu, chápete to? Sice teda proutně jako vzal, jo, ale furt jedu. Ještě kousek, pojď. Yes, ale jsme na druhém břehu, paráda. Tak a teď teda jak se dostanu zpátky, jak potřeba tam ideálně, že jo? Tak momentík, pojďme se rozjet. Tak, 3, 2, 1 a jedeme, pojď, proutně nezasáhne, yes, máme to. No tak jo, tak jedeme tady dál a pojďme si užít tady ty bláho, kolik to... Soráč, já jsem je neviděl. Tak ty už to mají asi za sebou, no, nedivím, ale ona přežila, nekecej, nebo on, ale pohoda, tak jo, dobrý. Každopádně teda pojďme ještě chvilku teda tady blbnout, pojďme se pak dostat na dálnici a schválně, jo, já mám jednu hvězdičku na dálnici, paráda, to jsem tady dlouho neměl, super. A pojďme schválně teda vyzkoušet maximální rychlost, protože to bude podle mě něco kolem jako 250 třeba, 230 by to jako mohlo být, jo, nebo takhle, aspoň jako dle mých jako odhadů, to zatím jako vychází, jo, tak uvidíme, jo, zatím jsem, jak říkám, neměl úplně 100% příležitost tu maximálku vyzkoušet, takže jenom odhaduju, ale mělo by to snad jako klapnout, tak pojďme na to, tak jednu policijní hnutku mám před náma, výborně, nevadí, tak pojďme se zapojit, hoši, já jsem tady, čus, kluci, čus, tak a jdeme na to, ty blaho, krásný západ slunce v GTAčku, tak pojďme na to, hele. Takže maximálka neupraveného auta je 190, to jsme se vyzkoušeli. 350, to ne, to si děláš srandu. Tam bylo 350, wow, tak to čumím. To teda jako čumím, škoda, že nemám Franklinovu abilitu, to by se mi docela hodilo. Nicméně ale 350, je to tam, 371, ale každý silnější náraz mě zbrzdí. No nic, tak to pojďme ukončit, díky moc za pozornost.
Pokud vás video bavilo, můžete mi to dát vědět třeba odběrem nebo palcem nahoru a můžete mi napsat, co bych měl zkusit schválně příště. Tak jo, zatím, staré.